Krásný den všem. Já vás vítám u dalšího v pořadí druhého videa zabývajícího se fotografickými filtry. Zatímco v minulém díle jsme se věnovali polarizačním filtrům, neboli přesněji cirkulárním polarizačním filtrům, v tom dnešním díle se zaměříme na takzvané šedé neutrální neboli ND filtry, neutral density. K čemu vlastně jsou, jak fungují, kde je použít? Pojďme na to. Šedé neutrální neboli ND filtry použijeme vždy, když chceme z nějakého důvodu prodloužit expoziční čas. Nebo ještě přesněji, když chceme zdůraznit pohyb ve scéně. Mezi typické příklady využití patří třeba focení vody, tekoucí vody ve dne, a nebo focení oblohy, pohyb mraků opět ve dne. Zkrátka vždy, když je krásný, jasný, slunný den, to světla je hodně a my naopak to světlo chceme nějakým způsobem zablokovat, aby fotka na jednu stranu byla dobře exponovaná, samozřejmě bez přepalů nebo bez podpalů, no ale současně, aby se tam projevil ten pohyb například té tekoucí vody nebo pohyb těch mraků na obloze. Tak my jsme se vypravili do terénu, konkrétně k rybníku, jsme v jižních Čechách, krásná lokalita, spousta fotogenických míst. Zde perfektně uplatníme ND, šedé neutrální filtry. Je spousta druhů ND filtrů, respektive jsou filtry s různým stupněm zatmavení. Ta první kategorie to jsou slabé filtry nebo slabší ND filtry, to je konkrétně třeba tady mám v ruce ND8 nebo ND16. To jsou filtry, které stmaví jenom lehce. Potom jsou to takový střední ND filtry, to je například ND64. Ta třetí kategorie, to už jsou relativně hodně silné ND filtry, 32 000 nebo dokonce 100 000. Filtry se označují ND8, ND64, ND1000 například. No a to číslo nám neznačí nic jiného než sílu toho filtru. Čím je to číslo větší, tím je ten filtr tmavší a tím nám umožňuje více prodloužit expoziční čas. Příklad, máme filtr ND8, to znamená, že vlastně síla toho filtru nebo úbytek světla je 3 EV. Proč 3 EV? Jednoduše 2x2x2, 2 na třetí, což je 8, takže ND8. Takže abychom si to ukázali nejlépe samozřejmě v praxi, jsme teďka na scéně, fotíme, je už relativně pozdě, cirka 8 hodina večerní, takže sluníčko už je docela nízko, celkem dobré podmínky focení. No a co se týče konkrétní scény, tak expozice nám teďka aktuálně vychází na expoziční čas 1/60 sekundy, clona je F11, vyšší clona samozřejmě kvůli proostření ve scéně, kvůli větší loupce ostrosti. No a ISO nejnižší nebo základní ISO 100. Fotografujeme bez filtru. Takže já si mu filtr 2000 a jednoduše ho nasadím na objekty. Jestli si správně pamatujete, čas byla 60, clona F11, ISO 100. S ISem a clonou nehýbáme, měníme pouze čas. Měli jsme 1/60, tak jedem 15 sekund a 30 sekund. Takže nám to vyšlo pintli. No a 30 sekund už je dostatečně dlouhá doba, aby ta vodní hladina byla krásně rozmazaná. Pojďme na to. No a pro úplnost bych vám ještě rád představil velice praktické drobné příslušenství, které perfektně využijete právě v kombinaci s fotografickými filtry. Za prvé je to takový kovový futrál na filtry, které jednoduše vlastně vrstvíte na sebe, můžete jich tam dát třeba 10 nebo 20, takže to je jedna věc.
No a druhá věc, taky velice zajímavá, to je takzvaná grafitová tuška, která vám jednoduše slouží pro praktickou údržbu filtrů, respektive jejich závitů. Slouží zkrátka k namazání závitu filtru, který se vám poté nebude takzvaně zakousávat do objektivu. To znamená, že vám ty filtry mnohem lépe půjdou jak namontovat, tak i odmontovat z objektivu. Tak co tomu říkáte? Jak se vám líbí šedé neutrální neboli ND filtry? Vyzkoušíte? Já si rozhodně myslím, že to nestojí jenom za vyzkoušení, ale za pravidelné používání. Mějte se krásně, zachovejte nám přízeň a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.